Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte u dalšího videa od Jany z ilearncheck.com. V tomto videu se zase podíváme na zkoušku k získání trvalého pobytu v České republice, tak jak je v roce 2021-2022. To znamená na úrovni A2 a konkrétně se dnes podíváme na to, jak vypadá ve zkoušce část psaní. Všechny informace o zkoušce najdete na stránkách www.zkouška.a2.cz. Mimo jiné tam najdete 2 užitečné publikace, a to je modelový test zkoušky a ještě a hlavně učební materiál neboli příručku, která vám pomůže připravit se na všechny části zkoušky. A tam taky najdete hodně příkladů a cvičení na psaní. Takže jestli se připravujete na zkoušku A2, musíte si prostudovat tyhle materiály. No a já jsem pro vás vybrala hlavní informace z těch materiálů. Takže otázka číslo 1. Kolik je úkolů nebo úloh v části psaní? Jsou 2. Kolik budete mít u zkoušky času na psaní? Budete mít 25 minut. No a možná nakonec nejdůležitější otázka, kolik potřebujete bodů? Potřebujete 60% z části čtení, psaní a poslech. Potřebujete 60% celkem. To znamená, že můžete dostat 25 bodů ze čtení, 20 bodů ze psaní a 25 bodů z poslechu. To znamená, že jestli budete mít perfektní čtení a perfektní poslech, tak vlastně nepotřebujete vůbec nic ze psaní. To znamená, že se nemusíte hodně stresovat kvůli psaní. Ale čím víc bodů budete mít, tím to bude lepší. A teď už se podíváme na úlohu číslo 1, to je formulář. Formulář můžete vidět tady. To je první příklad z oficiálních materiálů. Hlavně čtěte dobře instrukce. Vždycky ve zkoušce nebo u zkoušky v testu musíte dobře a pozorně číst všechny instrukce. Jak vidíte tady, váš kamarád potřebuje vyplnit dotazník v hotelu Alfa. To znamená ne vy, ale váš kamarád. On neumí dobře česky. Vy mu musíte pomoct a vyplnit za něj celý dotazník. Musíte vyplnit všechno a pište čitelně. Jak vidíte, tady se váš kamarád jmenuje Alex Neil a jeho e-mail už tam taky je. Jaké může být řešení toho formuláře? V oficiálních materiálech máte tenhle příklad. Takže první, co musíte napsat, je
doba pobytu, nebo můžeme taky říct délka pobytu, počet nocí, jak dlouho tam bude Alex bydlet. Příklad je 5 nocí. Číslo 5 může být také napsané jako slovo. Další otázka. Od kdy do kdy? Uveďte prosím přesně data. Tady je příklad od 19. března do 24. března. Další otázka. Který typ snídaně jste si vybral nebo vybrala? Tak tady musím říct, že já bych nevěděla, jaký typ snídaně může být v hotelu. Ale příklad je do pokoje. Jestli cestujete, možná víte lépe než já, jaké varianty snídaně jsou. Další otázka. O které wellness služby máte zájem? To znamená, které wellness služby chcete používat. Příklad. Bazén, fitness centrum, masáže. To je vaše fantazie. Další otázka. Jak jste získal nebo získala informaci o našem hotelu? A možná odpověď od kamaráda, anebo může být na internetu. Zkusila jsem formulář vyplnit také sama, tak tady můžete vidět moji verzi. Doba pobytu, počet nocí 2. 2 noci. Můžete napsat taky slovo DVE s háčkem. Od kdy do kdy? 27.5. až 29.5. Myslím, že tohle je taky dobrá odpověď na otázku. Který typ snídaně jste si vybrala? Švédský stůl. O které wellness služby máte zájem? Výřivka a sauna. Jak jste získala znamená dostala, informaci o našem hotelu? Reklama v televizi nebo v časopise a podobně. V oficiálních materiálech můžete najít ještě jeden příklad, takže zase si dobře přečteme zadání. Váš kamarád se chce přihlásit do jazykové školy Alfa. Neumí ale dobře česky. Pomozte mu vyplnit formulář na internetu. Musíte vyplnit celý formulář. A tady můžete vidět, že za úlohu 1 dostanete maximálně 5 bodů. Asi je za každou informaci 1 bod. A teď se podíváme na řešení. Tohle řešení je z oficiálních materiálů ke zkoušce. Takže první otázka, první místo ve formuláři, tam chtějí vědět, jaká je kamarádová adresa. To znamená ulice plus číslo domu a město, kde žije. Například Žižkova 30, Praha 3. Další pohlaví, to znamená, je to muž nebo žena. Tak máte tady, že to je kamarád, jmenuje se Alex Neil, takže to je muž. Jaké je jeho povolání, anebo je to student? Například prodavač. Jaký je jeho mateřský jazyk? Jaký je jeho rodný jazyk? V příkladu je napsáno ukrajinština. Já myslím, že je to trochu divné,
protože jméno Alex Neil není ukrajinské, ale je to jedno. Prostě musíte napsat jméno nějakého jazyka, ale ne čeština, protože on neumí dobře česky. Další jazyky, které Alex studoval, tak například ruština a angličtina. A teď ještě jedna moje verze. Takže adresa TG Masaryka 513/1 Ostrava. Pohlaví muž. Tohle nemůžu změnit. Povolání nebo studium student. VŠ Báňská. Mateřský jazyk angličtina. A další jazyky, které studoval, například španělština. Pojďme na úlohu číslo 2. Tam musíte napsat e-mail. Zadání vypadá takhle. Vpravo je to, co musíte udělat, a vlevo je formulář, do kterého píšete. Nezapomeňte si dobře přečíst zadání. Nemůžete psát svůj příběh o obrázcích. Musíte psát to, co od vás chtějí. Tady. Chcete pozvat kamarádku na víkend. Napište jí e-mail. Napište minimálně 35 slov a musíte napsat minimálně jednu větu ke každému obrázku. V e-mailu musíte využít všechny obrázky. 1, 2, 3, 4 a taky 5. A reagovat na text u každého obrázku. Co je tady důležité? Jsou důležité 3 otázky. Za prvé, píšete formální nebo neformální e-mail? Tak tady to je dopis kamarádce, tak náš první e-mail je neformální. To znamená, že budeme tykat. Jestli je to formální dopis nebo e-mail, musíte vykat. A další, co musíte vědět, čemu musíte rozumět, je, jestli píšete v minulém čase nebo v budoucím čase. To znamená, jestli to, o čem píšete, bude, a nebo už to bylo. Tak tady píšeme o něčem, co bude. Takže bude hlavně budoucí čas. Pojďme se podívat na příklad řešení z oficiálních materiálů. Komu píšete a předmět už bude ve zkoušce napsané v tom formuláři. Tady to nebylo, tak můžeme napsat například eva@seznam.cz a předmět může být například víkend. A teď už text z oficiálního materiálu. Ahoj, chtěla bych tě pozvat na víkend. Vypadá to, že bude hezké počasí. Můžeme jet někam do přírody a trochu se projít po lese. Nechci jet autem. Myslíš, že bude lepší jet vlakem nebo autobusem? Rozhodni se sama. Napiš taky, v kolik hodin chceš jet. Mně je to jedno. Mohli bychom se sejít dopoledne u zastávky tramvaje a pak někam spolu jet. Jak to vidíš? Měj se. Alex. To znamená, tady vidíte text,
k prvnímu obrázku. Tady k druhému. Tohle je o třetím obrázku. Tady je čtvrtý a tady poslední, pátý. Celkem je tady 68 slov. Myslím, že to je hodně. Váš text může být kratší, ale musíte psát o všech obrázcích. Musí tam být všechny informace a musí to být jako e-mail. To znamená, že na začátku je pozdrav, oslovení a na konci rozloučení a jméno. Vaše jméno nebo prostě nějaké jméno. Tady vám ukážu další alternativní verzi, jak odpovědět na tenhle úkol. Ahoj Evo, jak se máš? Co budeš dělat o víkendu? Bude hezky a tak chci jet na výlet do lesa. Nechceš jet taky? Nevím, jestli jet autobusem nebo vlakem. Co myslíš, co je lepší? A v kolik hodin bychom měli jet? Můžeme se sejít na tramvajové zastávce. Co ty na to? Napiš brzy. Jana. Tady nemám zdůrazněné odpovědi nebo které věty patří ke kterým obrázkům, ale určitě rozumíte, že všechno důležité tam je. Napsala jsem 54 slov. Zkusila jsem to ještě jednou a zkusila jsem odpovědět trochu jinak. Zkusila jsem to napsat trochu jinak. Můžete číst se mnou. Čau Evo. Co kdybychom jeli o víkendu na houby? Bude teplo a nebude pršet. Znám jeden dobrý les. Myslím, že nejlepší je jet autobusem. Ale můžeme jet i vlakem. Určitě musíme jet brzo ráno. V kolik hodin se sejdeme? A kde? Na zastávce tramvaje? Už se moc těším. Dej vědět. Jana. Tenhle text má 51 slov. A ještě jeden příklad. Stejné zadání, stejný úkol, ale jiný e-mail ode mě. Milá Evo, o víkendu bude dobré počasí a já chci jet na procházku do přírody, do lesa. Ještě nevím, jestli pojedu vlakem nebo autobusem. Pojedeš se mnou? Jestli jo, sejdeme se na zastávce tramvaje. V kolik hodin se ti to hodí? Zdraví, Jana. Tady máte 43 slov. V oficiálních materiálech najdete ještě jeden příklad úlohy 2. Zase si dobře přečtěte zadání. Vaše dcera nemůže jít do školy. Napište omluvu její učitelce. Napište minimálně 35 slov. Musíte napsat minimálně jednu větu ke každému obrázku. Musíte využít všechny obrázky 1 až 5 a reagovat na text u každého obrázku 1 až 5. Důležité je, proč píšete a komu píšete. Píšete učitelce a chcete omluvit svou dceru, která nemůže jít do školy. Musíte napsat minimálně 35 slov a musíte napsat o každém z obrázků.
Za tuhle úlohu, jak tady vidíte, můžete dostat 15 bodů. To znamená 3krát víc než za první úlohu. Zase najdeme odpověď na 3 důležité otázky. Za prvé, bude to formální nebo neformální e-mail? Píšete učitelce do školy, ne kamarádce. Proto e-mail musí být formální. Budete vykat nebo tykat? Když je to formální, musíte vykat. Jaký bude čas? Minulý nebo budoucí? Tady máme mix. Něco se stalo v minulosti a něco bude v budoucnosti. Takže tady budou oba časy, nebo vlastně všechny 3 taky přítomný. Pojďme se podívat na příklad z oficiálních materiálů. Vážená paní učitelko, chtěla bych omluvit dceru, protože teď nebude 2 týdny ve škole. Je nemocná, má zlomenou nohu. Spadla z kola. Stalo se to v neděli 30. dubna. Děkuji. S pozdravem Nováková. Na prvním obrázku vidíte kalendář a tam jsou zatržené 2 týdny. Takže tady to vidíte v textu. Od 1. do 14. května. Proč nebude dcera ve škole? Protože je nemocná. Jaký konkrétně má problém? Má zlomenou nohu. Co se stalo? Nebo jak se to stalo? Spadla z kola. A kdy se to stalo? Stalo se to 30. dubna. No a to bylo v neděli. Zase nesmíte zapomenout na oslovení vážená paní učitelko a na rozloučení. Formální rozloučení je s pozdravem plus příjmení nebo plus jméno a příjmení. V tomhle textu je 32 slov. Musím říct, že nerozumím, proč v příkladu je 32 slov, když zadání je, že musíte napsat minimálně 35 slov. Zdá se mi, že první příklad byl moc dlouhý a druhý příklad je moc krátký. Váš text musí být něco mezi. Ale můžete vidět zase moje příklady. Tak verze 1. Vážená paní učitelko, píšu, protože chci omluvit dceru. V neděli 30. dubna byla na výletě, spadla z kola a zlomila si nohu. Teď má sádru a nemůže chodit. Od 1. května proto 14 dnů nebude ve škole. Děkuji za pochopení. S pozdravem Jana Nová. No, nevím, jestli mám ke každému obrázku separátní větu, ale moje věty jsou dlouhé. Tady je 42 slov. Verze 2. Dobrý den, paní učitelko. Omluvte prosím moji dceru Lenku od 1. do 14. května. Bohužel včera, v neděli 30. dubna, jezdila na kole, spadla a má zlomenou nohu. Musí ležet a mít nohu nahoře. Doufám, že to brzy bude lepší. Děkuji. S pozdravem Jana
nová. 43 slov. A ještě jedna verze jako příklad. Dobrý den. Moje dcera si v neděli 30. dubna zlomila nohu. A tak teď nemůže chodit a musí být doma. Měla nehodu na kole a má nohu v sádře. Můžete ji prosím omluvit? 2 týdny nebude ve škole. Předem děkuji. S pozdravem Jana Nová. 43 slov. Tak doufám, že to pro vás byla dobrá inspirace a že se naučíte důležité fráze, jak někoho pozvat a nebo jak se omluvit. Taková důležitá otázka je, jak plánovat u zkoušky čas. Máte dohromady 25 minut a máte úlohu 1 za 5 bodů maximálně a úlohu 2 za maximálně 15 bodů. Proto myslím, že je dobré ten čas rozdělit například takhle. Na první úlohu mít 5 minut, na druhou úlohu 15 minut, 5 plus 15 to je 20, takže ještě máte 5 minut. A co budete dělat? Kontrolovat. Kontrolovat je důležité. Budete kontrolovat, jestli jste napsali to, co od vás chtěli. Napsali jste všechno? Odpověděli jste na všechny otázky? Napsali jste o všech obrázcích? A můžete opravit nějaké chyby? Možná, když si to ještě jednou přečtete, můžete něco opravit. No, a co musíte umět, abyste dobře napsali zkoušku A2? Tohle je materiál z příručky a tady vám píšou, co všechno musí člověk na úrovni A2 znát. Takže za prvé, umím doplnit do formuláře různé základní informace. Za druhé, umím si zapsat různé informace, umím si zapsat seznam úkolů. Další, umím napsat pohlednici nebo krátké přání. Umím si písemně zařídit různé věci a zjistit informace. Umím napsat SMS, krátký e-mail, zprávu a domluvit schůzku, omluvit se nebo se zeptat na potřebné informace. Umím napsat pozvánku, odpovědět na ní, poblahopřát, poděkovat za přání, umím se omluvit a odpovědět na omluvu. Umím napsat inzerát a na inzerát také odpovědět. Umím napsat, co mám ráda a co ráda dělám ve svém volném čase. Nebo rád. Ale co z toho je hlavně důležité? Určitě už to víte sami. Moc důležité je umět vyplňovat různé formuláře. Umět napsat e-mail, domluvit si schůzku, omluvit se nebo poprosit o informace. A umět napsat pozvánku, odpovědět na ní, anebo gratulovat, když má například někdo narozeniny, nebo poděkovat, když někdo popřál vám,
omluvit se druhému člověku a nebo reagovat na jeho omluvu. Myslím, že tyhle 3 části jsou hlavní. Vpravo můžete vidět příklady, které jsou v knize. S přípravou vám můžou trochu pomoct taky moje materiály, které najdete na www.ilearnczech.com. Tam jsou různé videolekce a taky interaktivní cvičení pro úroveň A1 a A2 hlavně. A na www.janaslav.cz si můžete koupit pracovní listy. Není jich hodně, ale budu dělat taky nové. A nebo si můžete zaplatit lekce se mnou přes internet, přes Zoom. A já vám pomůžu se na zkoušku připravit. Pomůže vám ale určitě i další video, které připravuju a kde najdete více příkladů a cvičení pro formuláře i pro e-maily. No a kromě toho určitě musíte být také na Facebooku ve skupině www.facebook.com/čeština pro trvalý pobyt. To je oficiální skupina, ve které se můžete na zkoušku připravovat a kde pro vás připravují příklady a úkoly, které vám pomůžou být ve zkoušce úspěšní. Takže já vám přeju hodně štěstí, děkuju, že se díváte na moje videa a jestli se vám líbilo, dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru mého kanálu a budu moc ráda, když mě podpoříte i finančně, například na mém webu nebo přes PayPal. Odkaz najdete u videa. Moc děkuju, přeju krásný den, nashledanou.